Od toho amerického tenisu pojďme teď k britskému tenisu. V minulých dílech našeho pořadu jsme hovořili o tom, jak si britští novináři stěžovali na výsledky britských tenistů, ať už to bylo na Roland Garros nebo ve Wimbledonu, ale na US Open jeden velký úspěch zaznamenal Jack Draper, který se probojoval až do semifinále a on zaujal nejen svými tenisovými výkony, ale rovněž svým oblečením, na které se můžeme podívat. Co říkáš, Kláro, na jeho outfit? Všimni si zejména toho obrovského trička. Ono to zprvu není vidět. Asi ten růžový, bože. Je to ten růžový, ale podívej se na to tričko. Mohl bys hrát takhle širokým triku? Takhle to široký tričko. Tak dřív to tak bylo, ty motýlí křídla. Dřív to tak bylo normální, ty bavlněný, teďkon to je z toho matroše, že jo, který vlastně neabsorbuje pot. Dřív se myslím, takhle, když se podíváte na nějaký starý záběry 20, 25 let, to bylo normální. Ale barva krásná, veď, Kláry? Mně se růžová líbí, ale když se teď bavíme o těch outfitech, co Tomáš Macháč a jeho šorty? To i vrací dřív. To je nová moda. Co mi řekneš? Pamatujete si na Borise Bekra, jak hrál, ten to měl taky do čtvrt stehen. Tomáš Macháč to vypráví, že znovu dává tu modu zpátky třeba, nebo Andrea Kessy, jeanové šortky. Mně by to asi hrozně vadilo mít to takhle utažený, já nevím, no. Takže radši volnější u tebe, Boďo, než krátký trenky, jo? Teď už jo. Ale dřív. Teď už to schovává to ty špeky. A byl nějaký tenista, který se extravagantně oblékal, napadá mě akorát Agassi, jeho džínové kraťasy, ta dlouhá kštice. Džínové kraťasy, dlouhá kštice, pak jednou teda nastoupil totálně v bílým. V tom Wimbledonu si pamatuju. Rozhodilo by tě to, kdyby si hrál proti někomu, kdo se nějakým způsobem na tom kurtu odlišoval od ostatních vůbec? Soustředil jsi se na sebe? No, v ženském tenisu máme hned několik tak takových. Jako, nevadilo by mi to. Ostapenko třeba. Jo, no, tak tam má zvláštní vkus, abych to řekla tak nějak jako slušně. Kulantně v televizi, veď. Ale já si myslím, že když člověk proti někomu hraje, tak to úplně neřeší asi, co je na druhé straně. No. By to bylo asi celkem jedno, ať si dělá každý, co chce.